Honzo, ošteď! Honzo! Čtěš? Přeskoč. Slalom, pojďme, výborně. Až doběhne, půjdeš, jo? Tak a může, pojď, můžeš taky, pojď. Výborně, ty mě to můžeš pokryt, jo? Natáče děti. Ne mě. Jak bys mi předal babu? Takhle. Super. A když bych ti dal balón a řekl bych, že si zahrajeme s balónem, jak bys myslel, že bys mi předal babu? Tak to ukaž děti. Vem si balón. Ne, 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 nohou, rukou. Baba se hraje rukou přece. Jak bys mi předal babu s balónem? Takhle. Super. Chápeme to všichni? Baba s balónem se předává tak, že se někoho balónem dotknu, jo? Nic těžkýho. Mám začít chytat, nebo chce někdo z vás? Jo, chci. Já? Jo. Tak já začnu. A předaná baba, dám balón a hrajem dál. Pojď, Stěpi, uteč mu. Jo, výborně, Štěpáne. Jaro, můžeš i mě chytit? Proběhneš kolem mě, stačí se mě jenom dotknout. Můžeš mě chytit normálně. To neházíš, no, to se jenom dotkněte. Tak, a mám předáno. A jdu po jiné. Pojď i nějakou zelek chytnem, holky ještě nechytali. Chytí ho po Štěpánovi. Tak, pojďte ke mně. Slyšeli?